Takže dobrý večer, dámy a pánové. Já vás vítám tady na půdě Ústecké univerzity v krásné zelené aule v kampusu, ze kterého já jsem upřímně nadšen, protože když jsem tady studoval do roku 1992, tak tady nic takového nebylo a s kolegy účastníky dnešní debaty jsme se shodli na tom, že dneska je štěstí a radost studovat spíš v Ústí než v Praze. A tématem dnešní debaty, které je historické, je ale téma, které ani nemůže být současnější. To téma je historie českých zemí mezi Západem a Východem. No a teď tady máme takovou hezkou aktualizaci, protože po té, co jsme si zhruba 30 let všichni mysleli, teda aspoň já jsem si to myslel, že naše příslušnost k Západu je už definitivní, tak to nyní vypadá, že se Východ rozhodl jaksi si zpátky přijít pro nás. Zrovna dnes ráno ruský prezident Vladimír Putin prohlásil, že je Rusko ve válce s kolektivním Západem a vyhlásil částečnou mobilizaci, přičemž se nějak netají tím, že jeho dlouhodobým záměrem je revize vývoje po rozpadu Sovětského svazu a celého sovětského impéria, do kterého jsme tedy bohužel patřili i my. Takže dnes můžeme, myslím, debatovat i o tom, jak tu dnešní situaci číst z pohledu dějinné paměti, a nebo co nám mohou historické analogie napovědět o možném výsledku v té celé dnešní štrapáce. No a samozřejmě nejen o tom. Takže já se vám představím, já se jmenuji Petr Honzejk a nyní pracuji jako komentátor v Hospodářských novinách a jsem moc rád, že na dnešní debatu přijali pozvání paní magistra Daniela Kolenovská, která působí na katedře ruských a východoevropských studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Dobrý večer. Dále pan doktor Oldřich Tůma, který působí na Ústavu pro soudobé dějiny a zabývá se dějinami středovýchodní Evropy, dějinami studené války a dějinné paměti a nesporně ho, je to jako ta reklama, znáte z TV. Dobrý večer. Dobrý večer. A třetím naším hostem je pan doktor Václav Držka, který působí tady na katedře historie Filozofické fakulty Univerzity Jana Evangelisty Purkyně a také na Ústavu obecných dějin Filozofické fakulty Univerzity Karlovy v Praze. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak dámu a pánové, já neodolám. Já vím, že jako historici ty aktualizace možná až tolik nemusíte, ale stejně neodolám a zeptám se každého z vás, překvapilo vás jako historiky to, co se nyní děje na východ od nás, nebo se to v kontextu toho dějného vývoje vlastně dalo čekat a byla tam vlastně nějaká neodvratnost? Asi bych dal slovo první paní magistře Daniele Kolenovské. Tak já asi odpovím samozřejmě, že mě překvapila ta brutalita, že asi od roku 2014 jsme viděli velkou práci toho aktuálního kremelského režimu s veřejným míněním, velkou militarizaci ruské společnosti, která byla často srovnávána s nástupem Stalina, s utužováním té společnosti, s jeho snahou modernizovat tehdejší Sovětský svaz, podobně dnešní Rusko zaostává technologicky, takže tyhle ty aspekty tady byly vidět. Ale osobně mě vlastně nesmírně překvapila brutalita té společnosti, protože v těch 30. letech já jsem ji chápala jako předmět výzkumu, jako něco, z čeho ta společnost současná je poučena, něco, co ta společnost současná odvrhla. A to, že docházíme k tomu dnešnímu slovníku, který je používán v té aktuální válce, to, že se tam dějou ty zločiny, tak to je pro mě překvapením, protože dneska už to není negramotná, nevzdělaná společnost. To jsou lidi, kteří umí číst a prostě mají, pokud chtějí, přístup k nejrůznějším informacím. Takže tohle je za mě
překvapení a možná skončím tu svoji odpověď takovým bonmotem, jak sleduju tu ruskou novodobou nebo současnou emigraci, tak jeden z těch herců, Saša Maločníkov, tohle to komentoval vlastně odkazem, aby si to člověk jako dokázal představit, co se člověku stane, když se soustředí na ruskou kulturu a pracuje s tou ruskou kulturou a spoléhá na to lepší v lidech. Tak se potom 24. února probudí a vlastně teda snažil se vysvětlit, o co jde. A přirovnal to k tomu, že celý život jste fanoušek nějakého fotbalového klubu, nevynecháte jediný zápas a prostě žijete tím, máte doma všechny ty relikvie, které patří k tomu klubovému životu, nenávidíte někoho, kdo patří k jinému klubu a jednou ráno se probudíte a fotbal není. Tak tohle je ten asi pocit, co... Mě zaskočil. Děkuju. Pan doktor Oldřich Tůma, vy se zabýváte dějinami středovýchodní Evropy, dějinami studené války a dějinami paměti. Já v téhle souvislosti mě napadá, když se po 30 let říkalo, že současné Rusko není Sovětský svaz, což tedy implikovalo, že se nebude chovat imperiálně. Co jste na to jako historik studené války, historik středovýchodní Evropy říkal? Věřil jste tomu někdy? Tak já si dovolím nejdřív malinký osobní výklad toho, proč jsem tu. Já přece jenom se musím publiku trošku omluvit. Já jsem pochopil až dodatečně, že jsem tady místo pana profesora Fialy, pana premiéra, samozřejmě nemůžu nahradit. A proto sedíte paní, v prostředku. Když mě paní děkanka volala, tak jsem to nevěděl. Tak jenom přece jen to chci uvést na pravou míru, to, co by říkal asi pan profesor a premiér, by samozřejmě bylo daleko zajímavější, tak to opravdu malá omluva. Na druhou stranu je to pořád asi lepší, než kdyby mi zavolali ze Strakovky, že tam mám přijít. Takže k té vaší otázce, no, já nejdřív malinkou poznámku k té úplně první otázce. Víte, na konci 80. let, myslím, i Západ, i američtí a britští a jiní státníci se chovali vůči Sovětskému svazu velmi opatrně a rozhodně nějak otevřeně nepodporovali snahy ani dokonce ani baltských států, nebo nekritizovali, ale nepodporovali nějak výrazně po osamostatnění, protože se zkrátka báli, že rozpad Sovětského svazu by mohl způsobit obrovskou nestabilitu. Samozřejmě tehdy jeho čele stál Gorbačov, člověk, s kterým se zdálo, že je možné mluvit nebo dělat biznis, jak to říkala Margaret Thatcherová. A rozhodně se považovalo za nevyhnutelné, že kdyby se ten kolos měl nějak rozpadnout podle nacionálních nebo jiných hranic, takže to bude vyvolá krveprolití a obrovský chaos a tak dále. Nakonec se Sovětský svaz rozpadl a rozpadl se v tom roce 1991 celkem mírumilovně na periferii nebo nějaké konflikty a nějaké boje byly, ale zdaleko to nedosáhlo té úrovně, které se vlastně celý svět obával. Dneska vidíme po 30 letech, že tahle ta historie vlastně rozhodně neskončila, že teprve dneska má pokračování, je to samozřejmě především ten opravdu hrozný konflikt nebo ta hrozná ruská agrese a to musím potvrdit, že i když ta válka začala, tak jsem si nedokázal představit, že by to mohlo být provázeno těmihle způsoby chování k civilnímu obyvatelstvu, k zajacům a tak dále, to, co na Ukrajině vidíme. Ale vlastně to není na tom bývalém sovětském prostoru jediný konflikt. Těch konfliktů tam dneska běží víc, když samozřejmě mnohem menší intenzitě. No, jestli je, víte, to říká Putin, že vlastně Rusko bylo Sovětským svazem a že to byla tragédie a že ta území, která kdysi patřila k Rusku a pak patřila k Sovětskému svazu, by měla být navrácena, jako to dělal Petr Veliký. Já si upřímně řečeno myslím, že úplné rovnítko mezi Ruskem a Sovětským svazem udělat nemůžeme. Počet obyvatel Ruska je zhruba poloviční, než byl Sovětského svazu. Samozřejmě rozloha, tam je to jiné, to jsou asi čtyři pětiny, ale ten Sovětský svaz byl stát, který nějak vznikl na troskách ruského impéria. Původně asi byl, teda především byl budován na komunistické ideologii, byl to komunistický stát mnohem víc než ruský stát. Byla tam taková dvojznačnost. Když se to hodilo, tak byl víc ten akcent na vlastenectví a řekněme na nějakém národním uvědomění za Stalina, za druhé světové války, když ne, tak to bylo hlavně centrum mezinárodního komunismu. Takže já myslím, že bychom úplně Putinovi neměli přitakat v tom, že Sovětský svaz rovná se Rusko. Rusko z hlediska mezinárodního práva převzalo celou řadu
nejen práv, ale kompetencí, ale tudíž by to měly být i povinnosti bývalého Sovětského svazu, ale je to prostě jiný stát a není to komunistický stát. To myslím je opravdu potřeba vidět, to by byla přílišná zkratka. Děkuju. Já využiju toho, že tady máme také odborníka medievalistu, pana docenta Václava Držku, a zeptám se vás, to, co sledujeme v podobě chování současného Ruska, současného ruského vedení, expanzionismus, určité formy, nebojím se říct, barbarského chování vůči sousedům, je to něco, co je vlastně z vašeho pohledu, historika středověku, vlastní tomu ruskému prostoru a ruskému státu, nebo se to takhle jednoduše říci nedá? Na to se hlavně nedá odpovědět úplně jednoduše, protože současný ruský stát, a vezmu-li to v podstatě až od novověku, vlastně nemá středověkého předchůdce, protože to, co je Kyjevská Rus, je diametrálně něco jiného, než to, co je Moskevská Rus. A pokud jde o Kyjevskou Rus, já nejsem odborník rusista, ale prostě Kyjevská Rus se formuje v podstatě na základě akceptace, řekněme, byzantského křesťanství a byzantské kultury. A pokud existuje několik málo generací, pak v podstatě zaniká pod mongolským vpádem, ale pokud existuje, tak kyjevská knížata, a navíc jsou to rurikovská knížata, dneska celkem není sporu o tom, že vlastně ta vládnoucí vrstva není slovanská, je severská, je normanská, tak ona v podstatě, pokud tam máme nějaké tendence integrovat se do toho evropského prostoru, tak ona používala v zásadě tradičních středověkých metod, to znamená dynastické politiky. Jo. Takže pro středověkého člověka prostě kyjevský stát neznamenal v zásadě něco jiného, protože to byla pořád společná křesťanská kultura, společná křesťanská civilizace a ten antagonismus, který se tady objevuje, řekněme, od novověku, v podstatě středověký člověk neznal. Čili já jako medievista od počátku ten konflikt vnímám jako obrovskou Putinovu chybu, způsob komunikace, který nemůže vůči západní společnosti uspět, a kdyby býval vsadil na diplomacii, myslím si, že by dosáhl mnohem více než tímto způsobem. Já si myslím, že to je tragédie pro Rusko, která skončí vlastně, pokud se nestane něco mimořádného, tady mám na mysli třeba použití nějakých jaksi zbraní hromadného něčeho takového, tak musí skončit prostě pro ruskou společnost a běžnou ruskou populaci katastrofou. No. To naše dnešní povídání se jmenuje České země mezi východem a západem. Ten vztah k východu se nám tady samozřejmě nabízí jako velmi aktuální téma. Mě by zajímalo, pokud by z vás byl někdo ochoten odpovědět na otázku, jestli jako historici nalézáte v historii nějakou naději nebo nějaké vodítko, které by nás mohlo vést k tomu, že někdy nastane doba, kdy Rusko nebude v principu expanzivní stát, kterého se budeme muset v naší poloze, mezi, už z geografického pohledu jasné, mezi východem a západem obávat. Troufne si na to někdo odpovědět? Je v historii něco, co by nám mohlo říci, že Rusko může být i jiné, než je dnes? A tak jsme se s komentování aktualizací dostali do futurologie, tak já to... No, historie je učitelkou života a studujeme ji proto, aby jsme poznali budoucnost. Já chci říct, že pokud se vrátím do té stalinské éry a i do té sovětské éry, tak stále jako přes veškerý útlak, přes veškerou limitovanou komunikaci, tak se tam dokázali lidi bavit nezávisle, dokázali vybudovat nějakou nezávislou kulturu, která komunikovala s ostatním světem, je obdivuhodná dodnes, je přijatelná, je pro nás pochopitelná a pomáhá vychovávat nové lidi tohoto druhu. Dědí se to v Rusku, pravda, v rodinách a ty se zužují, takže tady tudy asi spoléhat nemůžeme, ale i teď, když lidi stáli frontu na to, aby vzdali čest poslednímu z těch
generálních tajemníků Komunistické strany Sovětského svazu, tak se vyjadřovali, že doufají, že ty jejich děti zažijou ještě nového Gorbačova. Což je asi to, co si my můžeme přát, že tady je tam určitá naděje uvnitř té společnosti. Zároveň musím se přiznat, že za sebe pro tu blízkou budoucnost úplně jako příležitosti nevidím, protože myslím, že se v současnosti kompromituje velká část ruského obyvatelstva tím, že se podílí na těch hrůzách. Je to nesmírné množství mužů té společnosti, kteří se učí páchat ty brutality, být jim přítomní a neřešit je a s tímhletím vybavením se vrátí po té válce domů, pokud jim bude přáno tu válku přežít. Takže nespoléhám na to, že by tihle lidé chtěli volit nějakého nového Gorbačova, že by usilovali o nějaké vyšetření, protože každá změna režimu, tyhle lidi, kteří jsou tím aktuálním konfliktem kompromitováni, tak nebudou chtít žádné vyšetření, žádnou změnu. Takže spíš si myslím, že tady ten sen o tom, že přijde někdo, kdo bude znovu vůči Evropě vstřícný a bude připraven na to podporovat samostatné jednání České republiky, Československa, střední Evropy, takže na něho si počkáme ještě přinejmenším dvě generace. Tak to bych, takhle přesně bych to nedokázal předpovědět, kdy to bude, ale také bych se nevzdával naději, že to stane. Víte, právě jako historici přece víme, že Rusko nebylo jediným imperiálním státem, nebylo jediným státem, který by prováděl expanzi nebo měl expanzi nějak v určité době zakodovanou do své politiky. Máme tady státy, které jsou nespochybnitelnou součástí Západu a tu expanzi buď prováděli v Evropě jako Německo, nebo ji prováděli po celém světě jako Velká Británie nebo Francie, a ten vývoj dospěl někam, že bychom to samozřejmě dneska od nich nečekali. Když Putin mluvil o tom, že rozpad Sovětského svazu byla největší tragédie, tak se tomu můžeme smát. Na druhou stranu, dobře, asi i Winston Churchill, on to ostatně říkal, nestal jsem se premiérem jeho veličenstva, abych předsedal rozpadu britského impéria. I on asi považoval rozpad ve své době, rozpad britské koloniální říše za tragédii, ale ani jeho nástupce by nenapadlo udělat něco takového, jako poslat armádu třeba do Indie a pokoušet se jí znova dobývat. To je možná hloupá paralela, ale víte, o čem mluvím. Kdežto v tom Rusku někdo takový v čele toho Ruska stál a tuhletu opravdu z hlediska rozumu to se nedá vysvětlit, takovou věc udělal, tak v tom je ta zvláštnost. Ne snad v té minulosti a v těch snahách o expanzi, to jako není jenom ruský fenomén, ale tak pakliže to i v případě těch jiných států, které také mají ve svém historickém zápisu násilí a oběti a to všechno, musíme doufat, že i v ruském případě ten vývoj bude třeba podobný, byť jako všechno ostatní, co to odehrává s velkým zpožděním. No, co nám k tomu řekne docent Václav Držka? Není to náhodou nutná, řekněme, historická řada Ivan Hrozný, Kateřina Veliká, Vladimír Iljič Lenin, Leonid Iljič Brežněv, Vladimír Putin a někdo možná ještě horší? Já začnu pohřbem královny Alžběty jako středověkář. Jsem slyšel názor jednoho historika, jak je to úžasné, ta monarchie, jak je úžasně stabilní oproti tomu, co se dělo při volbě amerického prezidenta, kde teda se utočil na Kapitol a tady vidíme plynulé předání moci. No ale to je předání moci, která nic neznamená. Jo. My naopak vidíme v tom Rusku, že vlastně vládce v pozici monarchie, nic jiného Putin není, pokud to moc má, že je to naopak velmi nebezpečné. Prostárnoucí člověk, který patrně není schopen kontrolovat sám sebe a vnímat sám sebe. A v tuhle chvíli se naopak ukazuje síla hodnot demokratické společnosti. A tady já jsem velmi skeptický, protože to totiž není otázka, kdo tam vládne, ale jaké hodnoty si ta společnost osvojila a osvojí. A osvojit si nějaké hodnoty demokratické společnosti, to není otázka podle mě novověkého vývoje. Na tom se podílí ta dlouhá tradice i řekněme toho, co my známe z toho západu, středověké kontroly a výkladu toho, co vládce může a nemůže.
No, i středověký panovník ve skutečnosti je velmi kontrolovaný, velmi limitovaný a velmi odpovědný. Obávám se, teď jste na to narazil, tohle v Rusku možná existovalo, nebo na té Kyjevské Rusi možná existovalo, ale tady skutečně asi ten novověký vývoj to Ivana Hrozného směrem k tomu samoděržaví, co já jsem si o tom přečetl, v podstatě odděluje vlastně tu vládu od jakékoliv kontroly. Ta je velmi ve srovnání, ona nějaká je samozřejmě, ale ve srovnání s tím Západem je velmi, velmi slabá. A to, co je asi velký problém, že vlastně od toho raného novověku nemají ta ruská společnost prostě žádné vlastně ty středověké, tam je ta tragédie toho mongolského vpádu a další záležitosti, já to nechci nějak dlouho rozebírat, ale prostě ta dlouhodobá kontinuální jaksi tradice spoluodpovědnosti za stát společnosti, tam chybí. Ve prospěch, řekněme, utilitárního osobního využívání moci. A já si myslím, že obávám se, že to v Rusku může z tohoto, jako viděno touto perspektivou, trvat mnoho generací. Oni tam jsou samozřejmě nějaké úzké elity, nebo které samozřejmě toto vědomí mají, o tom tady kolegyně mluvila, ale prostě ta široká ruská společnost, já nevím, nakolik ona si uvědomuje hodnoty skutečné demokracie a nakolik je ochotná v podstatě vyměnit, řekněme, jakýsi imperiální sen za tuto záležitost. A to rozhoduje. No, Putinova pozice je postavená v podstatě na nějakém velkoruském snu a podobných záležitostech. Děkuju. Já myslím, že to je hezká nahrávka k tomu, abychom se přesunuli do Česka, do českých zemí, mezi Východ a Západ, protože pan docent Držka už tady naznačil takovou definici západního a východního přístupu. Na jedné straně odpovědnost, dělba moci, kontrola, na druhé straně autoritářství a své vole. A pokud to nevulgarizuji příliš. Mě by v téhle souvislosti hrozně zajímalo, když tedy Česko, české země jsou mezi Východem a Západem, co vy jako historici vidíte v Česku západního, ale co současně východního, pokud si troufnete odpovědět. Já když budu srovnávat s tou východní podobnosti, s tou východní částí Evropy, tak si myslím, že s tou máme především společné to, že zažíváme určité vlny emigrace elity, která znamená určité vyvanutí nějakého náboje a talentu z té společnosti. To je něco, co nás tomu východu určitě přibližuje. A pak si myslím, že je tu určitá jako kromě toho tíhnutí k tomu ideálu západu spoluodpovědnosti a nějakého spolupodílení se na výkonu moci, tak je to taky velmi příjemný pocit, že se o mě ten autoritář postará a že mi zajistí to nejnutnější, což je taková polarita, která v té společnosti podle mého názoru je. A především v té já vidím to rozpolcení mezi ten východ. A je to podle vašeho názoru tím, že české země jsou vlastně na, když použiju termín z geopolitiky, na jistém civilizačním švu mezi Západem a Východem, nebo ten důvod je někde jinde? A nic nechci podsouvat samozřejmě. Myslím, že roli hraje to, že jsme malý národ, který dějinami prošel, aniž si podržel po všechna ta staletí státnost, což vede k určitým kompenzačním strategiím, které se projevují tíhnutím k tomu, že ta hodnota přežít je někdy vyšší než jiné ideály. A možná ale ještě dodám, že to je třeba viděno z té ruské sociologie historické, tak to je třeba něco, co ta kulturní část ruské společnosti na české společnosti obdivuje, že ta schopnost přežít, ač je vás tak málo, je zmiňovaná jako něco pozitivního, takže je to taky zase problém dvou stran. Pane doktore Tumu, vy se zabýváte dějinami paměti, takže je to tak, že tady jsou vlastně nějaké dva druhy dějinné paměti, ze které se potom destiluje ta současnost české společnosti?
západovýchodní? No, tak nevím, či mám začít. Myslím, že těch, samozřejmě můžeme mluvit o dějinné paměti, ale ve skutečnosti těch pamětí vedle sebe je víc. Není jedna dějinná paměť, je možná jedna převažující, jedna, která se nějak víc odráží ve veřejném prostoru nebo v médiích nebo v mediálním diskursu, ale samozřejmě těch pamětí je víc. Pro mě je právě velmi zajímavá otázka, nakolik ta sdílená historická paměť ovlivňuje třeba tvorbu současné politiky. Mně se zdá, že zrovna v tom kontextu ruské agrese na Ukrajině a reakce České republiky jako státu, ale myslím, že tam je většinově dost výrazná podpora české společnosti. Ta dějinná paměť z pamětí na rok 1968 tam hraje docela důležitou roli, ale upřímně pro mě se trošku těžko debatuje těch pojmech západ, východ, když si je nedefinujeme, ale to by bylo na úplně jinou debatu a stejně bychom nedošli ke konci. My totiž v tom veřejném diskursu a v mediálním diskursu nám je jasné, o čem mluvíme, když mluvíme o západu a o východu. Tak, jak to tady říkáme, západ je svoboda, demokracie, odpovědnost, lidská práva, ale taky prosperita, vyšší nebo rozhodně zábavnější kultura. Východ je útlak, neefektivita, možná korupce. Nevím co, ale takhle to funguje a takhle si rozumíme a můžeme se o tom bavit a když se to píše nebo o tom mluví v televizi, tak každý ví, jako o čem je řeč, jako analytické pojmy, které by nám umožnily nějakou kategorizaci třeba nebo diverzifikaci v pohledu na dějiny, to myslím úplně takhle neobstojí, takže z mého pohledu, ať je to, jak to je, tak české země nebo česká společnost nejsou přímě úplně mezi východem a západem. My jsme, ať teda ten západ bereme jakkoliv, tak jsme na jeho, řekněme, periferii, ale jsme jeho součástí. Myslím, že opravdu v dlouhodobého historického pohledu české země, ale i sousední země, Polsko, Maďarsko, prostě chceme být a jsme součástí tedy toho západu a nějakým způsobem jsme se samozřejmě politicky ocitli v období 45 až 89 jakoby na druhé straně. Ono se to jakoby zdá, že tam najednou to bylo jasné. Tady je železná opona a na východ od ní je východní blok, ani možná z pohledu západu ne ta komunistický blok, ale východní blok, jako kdyby to tehdy pro těch 40 nebo 45 let tak jasné rozdělení Evropy dávalo smysl i předchozím dějinám. Tady je ten východ a západ. Tak tam jsme se ocitli, ale myslím, že kulturně, civilizačně a ani jinak prostě nejsme jistě v centru západu a i to centrum západu nebo centrum, ať o tom mluvíme jako o Evropě nebo o západu, se pohybovalo od středověku, od Itálie přes možná po nějakou dobu Španělsko, až pak Velká Británie a pak i Německo s průmyslovou revolucí, tak v tom centru jsme nikdy nebyli, nebo jenom nějakými náznaky, ale myslím, že nejsme mezi, že? Jsme na okraji, ale patříme tam, kam patříme. Já s vámi bytostně souhlasím, protože na západ patřit chci. Doufám, že my všichni taky. Ale otázka, jestli to není trošku přání otce myšlenky. Protože to souvisí s provokativní otázkou, kterou chci položit. My se tak vnímáme, ale vnímá nás také ten opravdu západní západ jako svoji součást. Nebo ne, historicky. Protože víme, že do druhé světové války to hodně často bylo tak, že všechno, co je za Rýnem, to je takový podivný východ. Jak je to z vašeho pohledu? A asi dám slovo panu docentu Držkovi. No, asi kolega Tuma by na to věděl lépe, že? Ale... A dostane příležitost. Já ze svého pohledu jenom, co tady pan doktor Tuma říkal, v podstatě my... Historicky tak, jak český stát, nebo to, co považujeme za dědictví historické českého státu vzniklo, tak to je součást západu, já bych dokonce neříkal okraj, že jo, protože v podstatě ten přemyslovský stát je součástí říše a ta říše v podstatě je centrem tehdejšího křesťanského světa, takže nehledě na to, odkud jsme přijeli křesťanství, to zase nehrálo v té době, takže prostě tento prostor je součástí západu, ale abych to zkrátil, a další tak ještě prostor pro pana doktora. Problém je, že my podléháme iluzi. No, ta iluze, a teď zase
já jenom nadhodím tezi, ta iluze vzniká v podstatě ve chvíli, kdy tady proběhne, řekněme, ten pobělohorský vývoj, který znamená velký problém intelektuální, že v podstatě elity tohoto státu, měšťanské elity, šlechtické elity z velké, nebo z podstatné části, jsou z různých důvodů, ale nuceny tento prostor opustit. A já se to vždycky vnímal tak, že na rozdíl od té maďarské nebo uherské politiky, ta moderní česká politika pak není formována, řekněme, tradičními společenskými skupinami, ale vlastně novými elitami, které přicházejí z venkova. Jsou to elity, které ale mají jednak úplně jinou mentalitu. Kdybych to chtěl říct na ostro, jsou velmi jaksi náchylné kompromisům a zbabělosti. A jsou to elity, které nemají jednoznačně definovaný vztah ke státu, ve kterém se nacházejí. Ten problém totiž podle mě nevzniká v tom středověku, ale tady, kdy prostě tak máte tu zkušenost Havlíčka, máte zkušenost Palackého, máme tu austroslavismus, přesto v okamžiku největší krize, že jo, nenapadne české politiky nic jiného, než jít do Ruska. Jo? Ještě vzniká republika, vzpomněte si na Kramářovy koncepty. No, takže tahle iluze, já myslím, v nás je velmi nebezpečná, není podle mě středověká, je novověká a taková ta představa, že tu je posílená samozřejmě tím mnichovským vývojem, to je jaksi bez debat a prostě to, co můžeme jaksi zažívat dneska, kdy máte jednou plné náměstí ukrajinských vlajek, o pár týdnů později, no, protože lidi se leknou, že bude topit na 18 stupňů a ne 20 stupňů, tam přijde 70 tisíc lidí s úplně jinými vlajkami, tak to prostě, já myslím, že je důsledkem prostě tohoto nejasněného postoje a těchto iluzí. Pane docente, vy jste se organicky dostal k tomu, co jsem chtěl otevřít posléze. To znamená, já se ještě vrátím k tomu, jak Západ vnímá nás, jestli Západ nás vnímá jako Západ, ale abychom tu diskuzi nerozbili, tak bych pokračoval teď v téhle myšlence. Proč se domníváte, že je u nás pořád tolik příznivců Ruska? Pořád je to jakoby ten Palacký, pro kterého byly dějiny tím základním střetáváním se toho slovanského živlu a německého, přičemž Palacký paradoxně ten slovanský označoval za demokratický a ten německý za aristokratický, takže se díval směrem na východ. A proč to tady je přesto, že fascinace našich intelektuálů Ruskem, viz Havlíček, rusofil, vyjede do Ruska, vrátí se naprosto zděšen a je z něj celoživotní rusofob. Edvard Beneš se pokusí obrátit směrem na východ a jak to dopadlo. A to jsou příklady jeden za druhým a přesto, tady máme stále relativně velké množství lidí, není jich tedy většina, dejme tomu nějakých 15-20% populace, kteří pořád přes tohleto všechno, přes tu dějinou paměť, k tomu Rusku vzhlížejí. Já jsem tam nedal otazník, že jo, ale strašně mě mrtá hlavou, čím to je. Tak my jsme si s panem doktorem Tumou vyměnili pohledy, kdo z nás. Já jsem to směřovala k němu, ale dobře, začnu první. Já jsem přesvědčená o tom, že Rusko je velká země pro jejíž pochopení tomu malému českému národu nezbývají úplně kapacity, že ta představa toho velkého státu a to, že se každý z nás potkáváme s tou částí společnosti, ruské společnosti, do které přijíždíme, takže to není jaksi jako by uvědomělá záležitost, že když přijedu jako student, když jsem přijela, budu konkrétní, na Moskevskou státní univerzitu jako student, tak jsem se pohybovala v tom studentském milie, znamenalo to prostě příšerné jídlo, to, že mě kontrolovali na každém kroku, legitimovali, nikam jsem pořádně nemohla bez toho, že bych se prostě legitimovala a byl ten pobyt velice nepříjemný, notabene, že v té době prostě se tam proběhly ty teroristické útoky v metru a já jsem měla tmavé brýle a chodila jsem zabalená do černého kabátu, takže jako ještě oni mají v metru, potom v tu chvíli stáli policajti na face control, kontrolovali mě, já jsem tam tehdy zhubla 10 kilo a byla jsem s tím úplně strašně frustrovaná tímhletím pobytem. A když to srovnám s tím, když jsem tam přijížděla před nějakým časem jako host
vlastně českého velvyslanectví, kde byla zajištěna prostě nějaká základní úroveň těch hostí nebo těch hostitelů na straně Ruska, tak samozřejmě vidíte úplně jako jiné Rusko. A dá se tomu podlehnout, té představě, že takhle vypadá celé Rusko. Takže si myslím, že hodně lidí nerozumí tomu, že se potkává pouze s určitou vrstvou a nehledá ty jiné vrstvy, nemá zájem je vidět. No a pak samozřejmě v případě toho, co jste zmiňoval, je to taky problém toho, že jako do Ruska moc lidí nejezdí a že ty rusofilské nálady často pramení ze četby ruské literatury, z četby dneska dezinformačních webů, poslouchání dezinformačního rádia a to dokáže vytvořit rámce, které nabízejí odpovědi, která ta česká realita nenabídne. Děkuji, já jsem se teď pousmál, protože jsem si představil exposlance Volného, jak leží zahloubán v nějakém díle Fedora Michailoviče Dostojevského. No, dobře. Není samozřejmě nad osobní zkušenosti, v tom naprosto souhlasím. Já osobně mám o Rusku jasno od roku 1982, když jsem tam na pionýrském táboře u řeky Kliazmy ve Vladimírské oblasti poznal, co to je pohanková kaše a šlapací zubní vrtačka. Ale chtěl bych se zeptat pana doktora Tůmy, čím je to podle vás, že pořád tady máme tak tu silnou vrstvu těch lidí, kteří se dívají východním směrem, přestože jsme i historicky západní země? Jednak, já to fakt nevím. Já teď nevím, o jaký sociologický nebo jiný výzkum by se ta vaše úvaha o 15 nebo 20% opírala. Možná to tak je, možná ne, nevím. Sama od sebe... STEM v výzkum doktora Buchtíka o západovýchodních preferencích. Jo. Tak dobře, takže to máme zjištěný, je to hodně 15 nebo 20%, bylo by třeba v Německu, dopadl by ten výzkum jinak, dopadl by třeba v bývalém východním Německu, teda v nových spolkových zemích jinak. Nevím, to je víc možná otázek, nepatří pluralita názorů a teda včetně toho, že jeden týden demonstrují nebo manifestují jedni a druhý týden jiní k těm hodnotám západu, tak zase můžeme mít samozřejmě despekt k tomu, co, já myslím, ta demonstrace na Václavském náměstí nebyla asi primárně proruská, ale že tam byla celá řada důvodů, která tam některé lidi přivedla, ale tak nevím, jestli to je něco, nad čím se musíme pohoršovat. Druhá věc byla, my pořád o sobě mluvíme jako o malém národě, který je poznamenán tím, že neměl stát, no ale dobře, tak se podívejme na dnešní mapu Evropy a na mapu Evropy před první světovou válkou, kolik národů tam mělo svůj stát a kolik jich bylo a početně menších, než jsme my a ke vlastní státnosti se dopracovali až po první světové válce nebo až po tom rozpadu Sovětského svazu a po všech těch změnách po roce 1989. To přece není žádná unikátní pozice, v které bychom se my nacházeli. Jako mě upřímně řečeno taky udivuje, jak někdo může mít, řekněme, pro ruské nebo pro východní, když to takhle řekneme, ale asi to je synonymum preference právě s tou naší historickou pamětí a aspoň s tou životní zkušeností mé, nebo ještě i mladší, akorát ještě i vaší generace, i když už tady je většinově generace, která tuhle zkušenost samou od sebe nemá, je to pro ně dávná historie, tak možná to je způsob, jak třeba dávat najevo nějakou opozici či přehažujícímu názoru, někteří lidé to asi prostě dělají jako v každé situaci z tohohle důvodu. Je to opravdu dost těžko vysvětlitelné, ale myslím si, že to není úplně české specifikum. Ano, ještě, že nejsme na Slovensku, protože kdybychom seděli teď v aule, dejme tomu z Volenské univerzity, tak bychom si říkali, ouvej, už to asi na přemýšlení je, protože z nedávného výzkumu Slovenské akademie věd vyšlo, že většina slovenské populace si přeje vítězství Ruska v konfliktu, který Rusko začalo.
nevím, jestli to má něco společného s tím, že čím dál geograficky na východ, nebo jestli to má něco společného s nějakou pravoslavnou afinitou, těžko říci. Ale zpět k té otázce, od které jsme odešli, a ta mě opravdu zajímá hodně. My se definujeme jako Západ, ale vnímá nás Západ jako svoji součást historicky. Protože máme tady zkušenost Mnichova, která je velmi, velmi neblahá, ta se také propsala do dějinné paměti a může být hypotéza jedním z důvodů, proč se třeba i někteří vzdělaní lidé stále obracejí na východ. Pane doktore. Jo, to jsem měl zase. Tak dobře, no. No, tak ano, já budu citovat to, co se vždycky cituje, co říkal Chamberlain těsně předtím, nebo dva dny předtím, než šel do Mnichova. Je to konflikt mezi lidmi, o kterých nic nevíme, to je, myslím, ale to převažující, co si tedy ty opravdoví, teď nemyslím historiky a některé intelektuály, ale co tak asi obecně ve Velké Británii nebo ve Spojených státech o české historii nebo o českých reálích vědí, víceméně nic. Já vždycky říkám, možná při pohledu spoza Atlantického oceánu je možná chviličku vždycky vidět Polsko, když se takhle vynoří a zase zmizí za tím horizontem, ale to je celé, co z té naší části Evropy je vnímatelné. Takže za ten opravdový Západ asi, myslím si, s tím nedělá žádné starosti, že by nás vnímal tak nebo tak. Určitě tady hraje to, o čem jsem mluvil, důležitou roli, to rozdělení Evropy, existence Eastern Bloc a to, co bylo Eastern Bloc, je nějakým způsobem Eastern Bloc pořád. Já se omlouvám, že tady udělám takovou anekdotickou vsuvku. Já se pamatuju, že někdy na počátku 90. let, jak jsem začali jezdit západní rockové skupiny, jak jsme z toho byli nadšení, tady byli. Ach jo, no byli jich tady hodně a jedna tady byla, teď nevím která, ani jak se ten frontman jmenoval, ale v televizi jsem viděl, že bydleli v Jaltě a tam byl Duff jako fanoušků a si pak vzpomenu, kdo to byl, Aerosmith. A on přišel na balkon a ty fanoušky zdravil a říkal, dnes jsem si koupil váš národní nástroj, balalajku. To může být větší jako omyl pro tu generaci těch lidí, kteří tam ječeli a mávali na něj, byla jako symbolem její generace nebo jejího přístupu k kultuře elektrická kytara. Balalajka bylo něco směšného, východního, vzdáleného, že jo? Ale takhle opravdu asi se na nás ten západ, nebo část toho západu dívá, ale tak nevím teď, jestli to je naše chyba nebo jejich. No. To je ještě lepší historka, než když v roce 1991 přijeli Ariem do Brna a John Stipe se pokoušel zaplatit v bufetu u brněnský přehrady zlatou kreditkou. Koukali na něj docela zajímavě. No, chcete ještě poznamenat samozřejmě něco k tomu, jako jak nás vnímá vlastně tady, ten Západ? Co říká pan doktor? Jo, ono, zase nedělejme to tak, že my jsme v té Evropě a Západ má jedinou stranost nás nějak vnímat. Jo? Já bych upozornil, je tady krásný dopis jednoho remešského arcibiskupa, jmenoval se Hincmar, nastupujícímu západofranskému králi, ten dopis je z konce 9. století a on ten Západ vymezuje jednoznačně, jo, Rýnem. Tebe nemá ani zajímat, co je za Rýnem, jo, starej se o svoje krály. Jo, kdyby si Eduard Beneš tenhle dopis přečet, pochopil by, že Francii nikdy tradičně nebude zajímat nic, co je za Rýnem. Jo, že prostě to je prostor, který je tady historicky jaksi a generačně prostě pro ně vymezen. A není otázkou prostě, jestli do něj my patříme nebo nepatříme, prostě ta země se, ten Západ vnímá na tom Rýnu. Martin Nejedlý, když si ho napsal krásnou práci o francouzských básnicích, kteří te cestovali na dvůr Václava IV., což byl luxusní evropský dvůr, kulturně naprosto vybavený, to jaksi srovnatelný s Francií, Václav, jak byl jakýkoliv panovník, tak měl smysl pro dvě věci, dobré víno a vynikající kulturu. A přesto v podstatě ty Čechy z toho vycházejí jako země barbarů. No, ačkoliv víme, že to pravda není, čili zase čím je to dané, prostě oni opustili svoji domovinu a podléhají nějakému stereotypu. No, takže ta otázka v podstatě, jak nás Západ vnímá, není podle mě podstatná. Podstatné je to, jak se vnímáme my. To je důležité, jestli prostě jsme ochotní ty hodnoty, a já samozřejmě rozumím tomu, proč někdo přijde někam, ale
Já vím, že ty lidi přijeli na to náměstí, protože mají strach, že nejsou, ale mě fascinuje, ale to, a zase není to určitě součást jaksi české mentality, najdeme určitě v Německu, naše bychom jinde. Mě fascinuje obecně sdílení té představy, že ten problém se vyřeší tím, že toho agresora nějakým způsobem si usmíříme. No, prostě, jo, protože když ta válka skončí, tak jako řada lidí si myslí, ale nejenom český, jo, to prostě není problém českého prostoru, to je problém německého prostoru, určitě Rakousko, podívejme se do Itálie, ten dominantní problém třeba Italu. Jo. Problém řešíme tak, že se prostě s agresorem dohodneme. Jo. To je ta iluze, které prostě se podléhá, ale na to vám asi historikové neodpovědí. Jo. Navíc já si pořád jaksi optimisticky myslím, že ta menšina společnosti, a pokud je to těch 15%, tak jako v podstatě ona je slyšitelná, bych řekl, ale není dominantní, což je, myslím, dobré. Jo. Čili, jo, abych tam prostě neskoumíme, jak nás vnímá Západ, zkoumíme, nebo jak se vnímáme my sami. No, já to zkoumám z toho důvodu, že to, co vnímám jako svoji součást, teď mluvím jako zosobněný Západ, tak to jsem ochoten bránit, třeba se zbraní. A jestliže bude ta hranice furt pořád mentálně na Rýně a neposuneme ji k Dněpru, tak si myslím, že se můžeme i s historickou zkušeností, proto se na to ptám vás historiků, v budoucnosti dočkat leccčeho. Nebo je to úvaha, která je úplně mimo? Já možná si dovolím to obrátit do té profesní roviny, tu odpověď. Myslím, že vzhledem k tomu, že jste historici, jak tady sedíte, všichni se pokoušíme publikovat v těch dobře hodnocených časopisech a nakladatelstvích, tak tam je ta odpověď, jak úspěšně se právě prosazujeme v těchto redakcích a v těchto západních nakladatelstvích. Není to příliš pozitivní odpověď, myslím, že 2-3 leté čekání na to, až vyjde článek, řekla bych, a možná mi to tady někdo z kolegů potvrdí, velmi jako intenzivní recenzní řízení, které, jak to kolem sebe pozoruji, vede často ke zhroucení po tom, co si to ti lidé přečtou, která jakoby deklasuje třeba i jazyk jenom. Ta angličtina není na dostatečné úrovni, tak si myslím, že tam máme ještě co dohánět. Docela by mě zajímalo nějaké jako srovnání třeba s tou románskou Evropou, jestli tímhle způsobem je reflektovaná taky v těch nejcennějších oborových časopisech. Takže tam já vidím rezervy, je to, týká se to i vlastně počtu českých historických časopisů, které jsou zařazené do těchto prestižních databází. Tam si myslím, že jako historici narážíme na určitý limit toho východu a západu. Vidím pokyvování, bude se verbalizovat? Ne, tohle je, to samozřejmě to je jako problematická situace a ta situace je víceméně taková, jak ji popisuje paní kolegyně, ale teď nevím, vlastně jestli to je odpověď na to, na co jste se ptal. No, já myslím, že částečně ano, protože tady se nám najednou velmi z nečekané strany otevírá takový půdorys, že existuje cosi nejen jako geopolitický prostor, ale i kulturně geopolitický prostor. A to směřuje právě k tomu vnímání Západu, nebo respektive tomu, jakým způsobem Západ vnímá nás, kteří se identifikujeme se Západem. Jestli náhodou trošku netlučeme na dveře, které nám jsou bohužel neodvratně zatlučeny. To myslím, že takhle není, že by nám byly zamčeny jednou provždy a ani zamčeny nejsou, když s těmi lidmi mluvíte nebo když přijedete na konferenci, tak se setkáte s úplně normálním přijetím a normálním jednáním teda v té oblasti naší profese, ale jistě i v jiných. V tomhle tom já bych tak velký problém neviděl, jistě kdybychom hodnotili i krásné literatura jinde, jak se prosazují ty literatury malých národů psaných v těch jiných jazycích do toho anglického, anglomluvícího světa, tak to skóre bude velice, velice nízké. Ale vy jste mluvil o ochotě se bránit a za tu teda státnost a tu přináležitost někam něco obětovat, to je asi otázka, která zase nepatří jenom České republice nebo Čechům, ale vlastně celé dnešní Evropě, tak Ukrajinci ukazují, které by
přece před 10 lety nikdo jako asi z nás do západu nepočítal. A oni teda ukazují, že zrovna v tomhletom ohledu tohle ochotní riskovat nebo připraveni jsou a vlastně o sobě také dneska mluví jako o západu nebo jako o nějaké předsunuté stráži západu, ale která chce k západu patřit a patří tam a geopoliticky nebo kulturně je to přece jenom hodně, hodně daleko od nás, takže jo, myslím, že ta vaše otázka míří na důležité skutečnosti, ale aniž bych jenom chtěl unikat to odpovědi, tak to není asi specifický český problém, ale spíš dnešní problém dnešní Evropy. Jako pohodlnosti určitého blahobytu a představy, kterou jsme asi sdíleli ještě před pár lety a před 10 nebo 20 lety všichni, že opravdu chci jít nastal konec dějin, ale že to základní už se stalo a teďka všechno bude jenom o trochu lepší. No, Francis Fukuyama to myslím opravdu netrefil příliš, ale on teda říká, že to myslel trošičku jinak, že liberální demokracie je to nejlepší možné uspořádání, ke kterému nakonec bude svět inklinovat a to neznamená, že doinklinoval právě teď, ale myslím, že se trošku vymlouvá. Česko, české země mezi východem a západem, to mě vede k myšlence, jestli vlastně celé to není postaveno trošku zvláštně, jestli není důležité to slůvko mezi. A jestli nám historie neukazuje, že to, co by mohlo být životaschopné, by byl nějaký koncept střední Evropy. Střední Evropy ve smyslu revitalizované podunajské monarchie, která se nějakým způsobem trošku odrážela ve Vyšegrádské skupině. Jestli historie neukázala, že tohle je právě ten způsob, jakým si uchovat v tom potýkání toho východu a západu nějakou svébytnou kulturu, ekonomiku, identitu. Jak tohle vidí historie? Pane docente. Jasně, no, z té středověké perspektivy samozřejmě, ale zase to trošku jiné, že jo? Protože pokud tady vznikaly nějaké koncepty toho středoevropského nebo středoevropsko-podunajského uspořádání, a tak to můžeme vlastně už vidět z doby posledních přemyslovců, tak ale to není reakce na politiku východní, ale v podstatě reakce na situaci na západ od nás. To je reakce na situaci, jaksi reakce na říši, jo, především. Takže ono to nakonec, že ta habsburská monarchie do té střední Evropy stabilitu přinesla, ale uvědomíte-li si, tak ona se konstituuje jistě z vůle elit rakouských, z vůle elit českých, moravských a tak dále, zemí koruny české, tady paní profesorka Bobková, tak já nechci říct jenom českých, i z vůle elit, ale proč, jo? Je to vlastně stát, který na jedné straně odpovídá, řekněme, na nějakou tuzemní situaci říšskou, že tam máte Ferdinanda Karla, a reformace, to je velmi složité, na druhé straně máte osmanské nebezpečí, ale tahle perspektiva, tyhle osy zcela míjejí v podstatě tu perspektivu moderní, jo? To znamená středoevropské uspořádání jako nějaká odpověď na tlak z východu a západu, čili já na to můžu odpovědět jedině tak, že v podstatě, já nevím, jestli by to fungovalo v dnešní mocensko-politické konstelaci, jo? Protože ta zkušenost, kterou tady máme, reagovala na úplně jinou konstelaci, kulturní, politickou, náboženskou a tak dále. Já tomu rozumím. Já jsem trošku mířil k tomu, když to trošičku zvulgarizuji, na západě je to tak, že kvůli polskému instalatérovi vystoupí Velká Británie z Evropské unie a na východě, z východu je to tak, že nám se můžou přijet tanky. Tak jestli neudělat nějakou alianci, řekněme, těch zemí, které si vzájemně rozumí. Tak teď nevím, jestli to je, jestli já paní... No, myslím, že ne. Já myslím, že ten koncept, a k němu jsme se přihlásili už před 30 lety, jako je zjevný, jak bezpečnostní, tak hlediska ekonomické spolupráce Evropská unie a NATO. Já bych to opravdu nenahrazoval nějakým regionálním uskupením, kde hledat právě to, co by nás spojovalo. Rakousko bude se s námi do něčeho spojovat, které teda
i když je na východ geograficky, teda aspoň Vídeň od Prahy, tak asi zlížováním a ze Štrúdlem, ale pochybnosti moc nepřipouštějí, že by nebyly součástí Západu, i když ta politika třeba zrovna k tomu konfliktu rusko-ukrajinskému je jiná než česká, nebo aspoň neúplně stejná. Hledat nějaký spojení, že tady samozřejmě visí, co je teda Německo, když Západ končí na Rýně, tak Německo je co, kam patří na východ nebo do střední Evropy, ale zase vždycky jindy mluvíme o střední Evropě, jako o těch malých státech. No já vím, tak jak jsme o tom mluvili. Čili já bych opravdu myslel, že to by nebyla produktivní odpověď na stávající situaci, snažit se oživovat nějaké staré koncepty, které opravdu byly vytvořeny v 17. nebo 16. století v nějaké dané situaci a pak přežívali, ale nakonec nepřežili, ale že jako naší snahou musí být jako fungování těch mezinárodních systémů, v kterých jsme a jako hrozně jsme tam chtěli a brali jsme to jako uznání naší nějaké, ne, jsme dosáhli nějaké úrovně, že jsme se do těchto mezinárodních organizací dostali, takže já bych rozhodně mimo ně, myslím, že by to byla slepá ulička hledat nějaké jiné řešení. Děkuju. Já jsem se teď trošku lekl při pohledu na hodinky, protože mě to tak baví, že jsem si myslel, že se povídáme půl hodiny, ale povídáme si hodinu, což je podle obecně mentálně ergonomických zákonů přesně ten limit, kdy začnou diváci usínat, přestože to diskutující strašně baví. Takže já bych se hrozně rád dal prostor pro vaše dotazy, na cokoliv se ptejte. Pojali jsme to geopoliticko, kulturně, historicky, na cokoliv. Pan profesor Pánek se hlásil. Dámy a pánové, myslím, že určitou nevýhodou této diskuse je, že na začátku alespoň stručně nebylo vymezeno, co to je ten Západ a Východ. To je naprosto základní východisko k tomu, abychom věděli, o čem vůbec mluvíme. Proto tady se, jak si dohadujeme o Rýnu a tak dále. Za prvé, to je vývoj, který je minimálně tisíciletý o tom, jak se rozhoduje o Západu a Východu. Má to nesmírné množství různých stránek a segmentů, které tu nemůžeme probrat. Ale to, co je podstatné o současné situaci Evropy, už nerozhoduje středověk. Situace, kterou vlastně v důsledcích prožíváme, byla vytvořena na počátku novověku. Tehdy se sám Západ rozdělil na dvě části. A to byly maritimní mocnosti, které jsou opravdu tedy na západ od Rýna a které se podílely na koloniální expanzi. Druhá část západního světa nebo západní kultury byla právě ta, která zahrnuje Německo a střední Evropu. Tam my jsme patřili a do značné míry patříme. Toto je, myslím, základní skutečnost, kterou musíme vzít na vědomí. Kdybyste byli dnes dopoledne na semináři, respektive z té sekci hospodářských dějin, viděli byste nové pohledy na tuto problematiku, které se začínají jevit jako nesmírně perspektivní, ale hlavně tuto otázku v zásadě řeší. V této souvislosti je zásadně podstatné, že byť, já chápu, pane Honzejku, že se novináři velmi rádi vracejí k habsburské monarchii, ale měli by o ní také něco vědět. Tato monarchie, a nejstručněji řečeno, vznikla na základech naprosto opačných všem liberálním a dnes v západní Evropě přijímaným principům, nikoli tou samotnou volbou 1526, ale tím, jak se v 17. století prosadila. V tom zcela souhlasím s kolegou Držkou, že ten velký odchod inteligence a tak dále nás samozřejmě poznamenal. Byť si myslím, že potom jiným způsobem v důsledcích. Ale důležité je, že tento středoevropský prostor byl propojen způsobem, který je dnes naprosto nerealizovatelný a nerealistický, protože představte si, že by měl pohltit část Polska, část Itálie a tak dále. To jsou prostě fantasmagorie, které jsou naprosto nemyslitelné. Habsburská monarchie byla založena tak, jak se vytvořila v té velmocenské pozici od 17. století na principu potlačení všeho
kromě císařské moci a jejich jaksi expozitur v jednotlivých zemích a na velmi tvrdých zákrocích, ale nejde o habsburskou monarchii, jde především o její neobnovitelnost. Takže by bylo docela dobré, kdyby i v novinách toto bylo na vědomí. Já se vím, že jak je to teď populární psát o krásných dobách temna a tak dále, ale prosím, to je k otázce diskuse. Teď nám jde o tu západní a východní Evropu. Naše mentalita za těch tisíc let se nemohla změnit během několika desetiletí, kdy jsme do té, ano, periferní části západní Evropy vždy patřili. Nesouhlasil bych, tam bych teda s kolegou Držkou trochu polemizoval, že poté, co přišlo tedy to venkovské obyvatelstvo do českých zemí, že to byla teda ta neúcta k státu, zbabělost a tak dále. To jsou přece lidé, kteří potom v 19. století to prostředí utvářeli a v 20. století právě ti venkované, kteří prošli Československou armádou, byli ti nejstatečnější bojovníci v RAF a jinde. Takže já bych je v tomto smyslu nepodceňoval, ale to je otázka mentality. Já se domnívám, zásadní je, že bychom se neměli pořád jaksi podceňovat a v tomto smyslu tady provádět naprosto zničující sebekritiku, že toho nejsme schopni. Plně souhlasím s kolegou Držkou, že je to otázka toho především, co si myslíme my. To, že ty státy nebo velmoci, které jsou zvyklé na primární orientaci směrem do zámoří, nás neberou na vědomí, to je prostě realita, to prostě musíme vzít na vědomí, my jsme až na druhé, třetím, pátém místě, ale to neznamená, že můžeme říct, že si vytvoříme svou střední Evropu, když jediné, co funguje, je NATO a dnes můžeme spoléhat do jisté míry na Evropskou unii, takže zase další iluze o proměně Evropy, kdo by prosím vás realizoval, takže pokoušejme se tedy ty existující struktury, které jsou, nějakým způsobem snad ovládnout, to není možné, ale ovlivnit v tom smyslu, aby byly poněkud funkčnější, než jsou dnes. A vůči tomu východu nemáme absolutně jinou šanci, než v tomto společenství, nikoli v nějaké nové střední Evropě nebo dokonce podunajské monarchii. Tak děkuju. Tohle by měli slyšet hlavně ti politici, kteří tenhle koncept zastávají. Reakce? Já jenom, pane Rose, vy jste mě jmenoval, dovolím si zareagovat. Ne, já bych nechtěl nějak polemicky příliš, protože já myslím, že tenhle večer nebyl plán jako večer odborný a polemický, ale spíš jako společenské setkání a zamyšlení. Nicméně, já bych nepodceňoval úplně roli, řekněme, dlouhodobých stereotypů politické myšlení elit. Jo? To zas bych ten středověk úplně tak jaksi nebagatelizoval, protože pokud jde o francouzskou politiku, a teď já to nechci zatěžovat nějakým dokazováním, tam skutečně lze tu myšlenku Rýna kontinuálně prokazovat ve středověku. Talleyrand říká Napoleonovi, ten Rýn je maximum. To je prostě, já myslím, stereotyp francouzského politického myšlení, takže a najdeme to i jinde, takže to bych skutečně tak jako nedával stranou. Pokud já jsem neměl na mysli vztah první republice, pokud jsem mluvil o problematickém vztahu elit ke státu, tak jsem myslel Rakousko, jo? Že první, tam prostě odvaha a první republika, to je něco úplně jiného, ale prostě ta neujasněnost, jaksi. A teď já neříkám, že to byla jenom, já jsem prostě použil několik odmítání, ale prostě neujasněný vztah. Ten tam prostě je. Že je vina asi na obou stranách o tom, ale já o tom nechci, já nechci jako teď hledat, jestli za to mohla víc česká strana nebo víc, prostě ta neujasněnost tam prostě byla, z toho prostě vznikla nějaký problematický vztah k tomu státu, který prostě, jako, já myslím, že je jaksi celkem důležitelný, jo. Takže, a poslední jenom poznámka, vezměme to tak, že vlastně, a řekl to tady pan doktor Tuma, vymezit
co je západ a co je východ, já myslím, generálně skutečně nejde, jo? Protože to je to vnímání východu a západu, severu a jihu, teda když tomu, jak si dodáte, to skutečně je závislé na období kulturní dominanci, v níž se, já nevím, daná societa pohybuje a jsou to zase proměny, které mají nějaké dlouhé trvání. Čili kdyby mě zval paní kolegyně, co je východ a západ, pan doktor Tuma nebo já, tak v podstatě my se v tom nemůžeme shodnout a je to legitimní neschoda. Jo, protože v tom středověku skutečně já východ a západ, a pokud to umím vymezit, tak ho ale vymezím úplně jiným způsobem a středověký člověk by našemu vymezení východu a západu vůbec nerozuměl. Jo? Jo? To jako, ale tak to prostě je, ten vztah je prostě proměnlivý. Nemáme na to definici. Já moc děkuju za zajímavou výměnu názorů a myslím, že může produktivně pokračovat ve společenštější části tohoto společenského večera. Z jiné oblasti jakýkoliv jiný dotaz, prosím. Děkuju. Pavel Hlan, Husická teologická fakulta. Já si taky budu trošku provokativní, ale rád bych se obrátil tady na pana doktora Tumu, protože já jsem zaznamenal, že jste řekl, že Winston Churchill, když jste o něm mluvil, takže by ho nenapadlo v porovnání s Michailem Gorbačovem poslat armádu při rozpadu britského impéria. A já se přiznám, že jsem trošku nadskočil. A to není jako, že bych neměl rád Winstona Churchilla, jehož si velice vážím za jeho postoj během druhé světové války, ale jsem si vědom samozřejmě těch několik desítek mrtvých, které má Gorbačov na svědomí, ať už to bylo v pobaltských republikách, v Tbilisi. Ale v tu chvíli jsem se trochu zarazil. Já tady totiž právě v téhle místnosti, myslím, že probíhala diskuze, že my historici bychom neměli, prostě bychom měli dělat tu historii objektivně a prostě nepodléhat politickým zakázkám. Já jsem to teď řekl trošku jinak, ale v tomhle tom jsem trošku jako, mně přijde, že najednou vzpomněl jsem si na ty dva pomníky toho Koněva, toho Churchilla, na Churchilla, když se postříkal, no přece on bojoval proti nacismu. Jasně, Koněv ne. Jo, já tím zas ho nechci, ale teď jsem trošku odbočil, možná, pardon, že jsem nebyl úplně konzistentní. Právě u toho Churchilla se chci zastavit v porovnání, jste přesvědčen, že člověk, který nějakým, ať už přímým nebo nepřímým způsobem, má na svědomí i třeba miliony mrtvých Bengálců díky hladomoru, na kterým se nějakým způsobem podílel. Nejsem odborník na Churchilla, takže nevím, nakolik byl zásah britské říše vůči, nedokážu to teď říct, takže spíš bych se vás na to zeptal, jako jestli skutečně lze říct, že prostě Churchill by zdaleka neposlal armádu proti lidem, zatímco Gorbačov, ano, trošku bych se do toho jako rejpnul a rád bych věděl trošku podrobnosti, abychom byli opravdu objektivní. Možná je to trochu provokativní, ale přece jenom mě to jako zarazilo. Já myslím, že to je úplně v pořádku. Nechám reagovat, jenom já jsem měl pocit, že na jednu stranu tady byla řeč o obnově impéria a vy mluvíte o nějakých důsledcích imperiální politiky. Nebo zastavení rozpadu impéria, takhle jsem to pochopil. Že to nemusí jít proti sobě, ale nechám samozřejmě reagovat pana doktora. Jistě na můj vrub jako nějaký nedostatek komunikační schopnosti. Já myslím, že jsem opravdu, ale jestli jsem říkal Gorbačov, tak jsem myslel Putina. Já jsem se opravil. A když jsem mluvil o Churchillovi, tak jsem říkal Churchill a jeho následovníci. Já jsem říkal, že čili mě to srovnání šlo, že to samo, že i Putin říká, že rozpad Sovětského svazu byla tragédie, že tomu můžeme nějak rozumět, že takhle se na to dívali třeba Winston Churchill na rozpad britského impéria, ale že by po 30 letech, neříkal jsem, a že ho nebránil v době, kdy existovalo, a to jsem říkal zase v jiné části svého vystoupení, že nemůžeme přece uvažovat o Rusku jako o jediném šiřiteli, jako expanzí a státu nebo velmoci, která má na svědomí
dneska ano, ale v historii mnoho miliony třeba, tak to jistě mají i ty koloniální velmoci, to jsem říkal v té první části, o které jsme mluvili. Čili mluvil jsem o tom, že po rozpadu britského impéria si myslím, že a nestalo se to, nebo možná v roce 1956, ale ta akce na Sudetech se moc nepodařila, by na rozdíl od Putina nikoho, kdo měl na starosti Velkou Británii, nenapadlo to impérium, i když to třeba s tím odstupem vnímají, to, nevím, nějakým způsobem obnovovat. Tak jako to obnovuje, jako se to snaží teda obnovit Putin. Určitě ne, tak pardon, tak já jsem, ale když bych se, dobře, takže položím otázku, ve srovnání Putin, jasně, to, ale Gorbačov, Churchill, ve chvíli, jak byste to, jejich přístup k rozpadu impéria porovnal. Já jsem možná opravdu, já jsem myslel, že mluvíte o Gorbačovovi a ne Putina, to je, tam opravdu nechci, ale Gorbačov, Churchill, kdybych se vás teda mohl zeptat, jak vlastně byste to vnímal, tyhle dvě osobnosti a třeba i porovnal, jako takhle, no. No to je obtížný úkol, na jednu stranu jednoduchý, asi ani jeden, ani druhý si nepřáli rozpad impéria nebo státu, kterému stáli v čele. Gorbačov rozhodně Sovětský svaz nerozpustil nebo nedokázal pak čelit těm odstředivým silám a vlastně nebýt toho zpackaného pokusu o puč, tak doví, jak by to v roce 1991 ještě bylo dopadlo, možná, že by to samozřejmě bylo něco, co ten rozpad Sovětského svazu akcelerovalo a co vlastně i Gorbačova postavilo už mimo reálné politické rozhodování a mimo reálnou vliv na politiku v těch posledních měsících existence Sovětského svazu. Churchill samozřejmě, nebo stejně jako jiní britští premiérové před ním, to impérium budovali a snažili se udržet, ale přece v určitém okamžiku asi pochopili, že je to síla, které se nedá čelit. Jistě máme celou řadu koloniálních válek, francouzských, britských, ještě po roce 1945 a ještě do, kdybychom se tak to opletu Francii, tak, ale jo, proto jsem vlastně na začátku říkal, že myslím, že by bylo falešné jako vnímat Rusko jako jediného zástupce expanzionistické imperiální politiky, že takových případů, myslím, v dějinách najdeme i v evropských dějinách, celou řadu a uváděl jsem to právě jako příklad toho, že změna je možná. Že? Takže třeba co se týká toho, tam padlo prostě poslat armádu při rozpadu, myslíte si, že třeba oba muži by měli zhruba podobný přístup k tomu poslat armádu? Gorbačov, Churchill proti tomu, aby zabránili nějakému rozpadu, poslat armádu proti lidem, nebo že jeden by byl prostě humánější v tom? Takhle bych to asi opravdu nechtěl hodnotit, kdo byl humánější. Bylo to v jiné době, v jiné historické situaci. V každém případě, já myslím, že tady máme založeno na druhou linii debaty na afterparty případné. Bude tady další linie, další dotaz. Prosím. Vlček, historický ústav. Já jsem přesvědčený, že české prostředí se dlouhodobě pohybuje pod kulturně civilizačními vlivy z jedné strany západu, z druhé strany východu. A myslím si, že relevantní i v rámci této diskuse je otázka, jak i ten skutečný západ, nebo ten západní západ, jak zde zaznělo, vnímá právě to ruské prostředí. Jakým vnímá to ruské prostředí v historické retrospektivě? To spíš považuji jako otázku, já si dovolím jen stručný komentář k některým věcem, které zde zazněly. Zazněly zde zmínky o kyjevské Rusi, já bych asi ty kořeny, ty ruské mentality sledoval v kořenech Moskvy, samostatnosti Moskvy, takovým způsobem, jak se zbavuje svých konkurentů v rámci kyjevské Rusi, a v rámci jejich tradičních obav a následného vzdělávání výchovy, staleté výchovy, že tím největším nepřítelem je skutečně nepřítel za hranicemi, případně ten nepřítel vnitřní.
to, co je tradičně pak v tom ruském prostředí zdůvodňováno nejprve těmi mongolskými nájezdy, později těmi tragickými záležitostmi polsko-litevského státu, že pádu Moskvy do polských rukou na začátku 17. století, celé té smuty, která s tím bezprostředně souvisela, a to obrovského vlastně nadšení, které následuje při té rekonstrukci vlastně za těch prvních Romanovců, včetně budování toho silného impéria za Petra Velikého. Tedy ten pocit toho, té jistoty, že ve státě, tom, který je tedy schopen těmi silami bránit tomu vnějšímu i vnitřnímu nepříteli, je ta skutečná jistota. To vlastně postupujíc potom přes 19. století Krymskou válku, že jedinečný nepřítel, který je definován, je Západ. To ukazuje na ohromné analogie s tou dnešní dobou, kde je tedy hledán ten viník za to, že tedy ten Sevastopol padne. Dokonce tam máme to místo identické s těmi dnešními okolnostmi, s dnešními situacemi, ale konec konců i interpretace, ta ruská interpretace dopadů první světové války, druhé světové války a tak dále. A možná potom, ať se dostanu k tomu vnímání Západu, skutečnosti, že nejen rok 2014, že Putinova expanze vůči Krymu, ta druhá vlastně, druhé připojení Krymu k Ruska napodobení Kateřiny Veliké z roku 1783, dokonce analogicky na základě jakýchsi zvacích dopisů, že zvacích vyjádření v tomto smyslu, ale už to, co se dělo vůči Čečensku v roce 2000, co se dělo vůči Gruzii, že co se odehrávalo skutečně v celé té době, kdy nastupuje Putin k moci a kdy ten předvečer tohoto nástupu hovoří o tom vasajíní rasí, o obnově Ruska jako takového. A jaké je vnímání západního západu těchto situací, těchto okolností? Je skutečně potom ten únor 2022 nebo ten dnešek takovým překvapením pro ten západní západ, jak se nám to jeví? Tak děkuji. Za dotaz a exkurs odborníka, takže se pokusím reagovat nějak souhrně. Západní pohled na Rusko je dán, řekněme, na začátku v těch 90. letech vděčností za to, že se ten sovětský blok rozpadl mírově. Je tam určitá finanční dotace toho rozpadu. Víme o té dohodě o sjednocení Německa, která byla následovaná finančním vyrovnáním a financováním návratu těch tehdy ještě sovětských vojáků do vlasti, takže je tam určité očekávání. Pak je tam ta naděje, že když bude hospodářská spolupráce jaksi úspěšná, že když se pozdvihne úroveň životní ruského obyvatelstva, takže se ta společnost kultivuje a zbaví se toho imperiálního nátěru. Tak myslím, že ta určitá naivita, která provází, ale myslím, nejen Západ, ale i nás. Já už jsem to někde zmiňovala, že jsme se i my spolehli na to Masarykovo vidění Ruska jako dětství Evropy, jako něčeho, co nás vlastně, co jde po stejné cestě, jako chceme my a co nás dojde, když to budeme dostatečně povzbuzovat a subvencovat. Takže tohle byl, myslím si, omyl. A ten samý omyl ale vidíme v případě přístupu k lidové Číně, že jak si ta kultivace movitosti nenese sebou nutně příklon k hodnotám, které by byly tomu demokratickému západu jaksi blízké, tak to už se, myslím, stalo, že ta ekonomická diplomacie v podstatě selhala, teď vidíme i dozvuky tohohle toho principu. No a znalost akademická ruská toho současného, myslím, že do značné míry vycházela z té sovětologie, která se formovala po druhé světové válce, to znamená z politických dějin a z potřeby poznat toho nepřítele ve studené válce, opřená o teorii totalitarismu, potom v těch 60. 70. letech přichází sociální historie, revizionismus, nějaká snaha najít diferenciaci uvnitř toho impéria zla, když to takhle vezmu z té školy totalitarismu zjednodušeně.
a nacházení partnerů. Tomu odpovídá v podstatě rozvolnění napětí mezi východem a západem, takže tam to bylo v jednu chvíli možné vědecky i politicky. No a ten hospodářský krach Sovětského svazu potom dovedl k tomu, řekněme, vítězství a spoléhání tomu, co jsem zmiňovala. Myslím, že ta situace je dneska komplikovaná západním pohledem na Čínu, očekáváním od lidové Číny a tím, že se Čína na konci těch 70. let, na začátku 80. let rozhodla jít cestou jiné reformy toho komunistického systému. A tohle je velká debata, vy víte sám, i to srovnávání těch Gorbačovových reform a reform, ke kterým se odhodlali čínští komunisté po smrti Má. V tuhle chvíli to vypadá, a já když jsem viděla teď to setkání Putina s čínským prezidentem ve Samarkandu, kam si chodili pro jarlik za Zlaté hordy, tak musím říct, že mi vlastně ještě to bylo popisováno, jako že Putin byl nezvykle smířlivý, tak mi ta Zlatá horda a tady ta ochota obětovat vlastní obyvatelstvo, aby byla jaksi vítězně dotažena dokonce nějaká mocenská hra uvnitř té politické elity, takže mi to hodně v uších hrálo. Tak jestli to můžu takhle letem světem přes Zlatou hordu až do Putina vzít, tak asi to by byla moje odpověď. Děkuji moc za odpověď. Kdo někdy byl v poslední době ve střední Asii, tak ví, že to bývalé ruské koloniální panství, roztažené od Tádžikistánu od čínských hranic až po Turkmenistán u Kaspického moře, v podstatě už přebrala Čína. Další otázky, prosím. Děkuji. Doubek, Ústav politologie, Filozofická fakulta. Já bych navázal vlastně na to, u čeho jsme teďka skončili s jedním komentářem, a ten dotaz je formulován v tom, nakolik s tím komentářem budete či nebudete souhlasit. Protože to, co tady zaznělo o naivitě pojímání Ruska, to, co tady zaznělo ve srovnání s i dalšími imperiálními ambicemi dalších západních států 20. století. Já myslím, že tam je třeba ale zdůraznit ještě jeden aspekt, který v tomhle srovnání kulhá. A to, ať se budeme bavit o Německu, ať se budeme bavit o Velké Británii a jejich imperiálních ambicích, tak všechny ty války, ty expanzivní, jaksi války, tak v jejich přípravě, v jejich průběhu byly zatlačovány kritické hlasy elit. Ale ty elity přežily. Po jejich konci ty elity se dostaly opět ke svému slovu. Já se obávám, že Rusko, tak jak jej hodnotíme ještě na sklonku 19. století a Rusko dneska, tak je proměněné zejména ve skladbě a schopnosti oponovat u elit. A není to proto, že by ty elity slábly. Je tomu podle mého tím, že v posledních staletech Rusko, když to řeknu jaksi obecně, změnilo svůj sociální genom. Byly to statisíce, miliony lidí, kteří byli buď vyvražděni, vyhnáni, kteří dobrovolně emigrovali. První reakce na dnešní vyhlášení částečné mobilizace byla jaká? Byly vyprodány letenky do Turecka. No, okamžitě další vlna elit prostě odchází, prchá z Ruska. Tenhle ten posun, jak jsem to nazval, genomu Ruska, ruské společnosti, na úkor elit schopných regulovat, schopných kritizovat, ochotných, odvážných kritizovat. To se obávám, že je příznak, který ve mně jaksi posiluje skepsi i ve srovnání s těmi expanzemi 20. století, o kterých tady mluvil kolega Tuma. No, mně asi nezbývá, než souhlasit. Ta vlna emigrace, kterou vidíme, je jako
myslím, pro mě osobně pochopitelná. Osobní strategii nejsem schopná odhadnout v takovéhle situaci, jakou bych volila. Z hlediska sledování té ruské elity je to zklamání, protože mám pocit, že se teď zúročuje ten útěk ruských elit na internet, že vlastně jako při těch všech problémech, které se v té společnosti demonstrovaly v posledních 20 letech, tak se zdálo pohodlné, bezpečné emigrovat na internet a na ty online platformy, diskutovat tam. A myslím, že tahle ruská intelektuální elita, kterou já bych si přála vidět vítězit, tak vlastně ztratila schopnost komunikovat s tou společností a dosáhnout jako fyzické akce, fyzicky dostat lidi do ulic. A to si myslím, že je možná moje vidění té změny toho genomu, jak vy ho popisujete, spíš než že by vyvanuli akceschopní lidé, protože já je tam pořád vidím a už to nemůžu říkat, že jsem členkou ruského memoriálu, protože ruský soud ho zrušil, ale pořád ty lidi znám a vidím, že to jsou jako nesmírně stateční lidé, kteří jsou schopni alternativních názorů a i jejich nějaké distribuce do té společnosti, ale byli, myslím si, že to, co se projevilo z kraje, že ty technologie, které tahle intelektuální elita ovládla dřív než ten režim, takže se nakonec ukázalo, že to je past, že ten režim je technologicky dohnal a v tuhle chvíli už se jako nedá schovat ani do toho online prostoru a přitom ale jako by skrze něj vyvanula ta fyzická akceschopnost a v podstatě ta vražda Duginové je jediným projevem nějakého odporu po té fyzické stránce. Jakoby ta intelektuální elita, kterou tak rádi na tom západě čteme, která se tak úspěšně publikuje v těch vosovských časopisech a účastní těch mezinárodních konferencí po minulých 10-15 let, tak jako by byla v těch svých názorech zavřená do nějaké slonovinové věže a jako by ztratila vlastně schopnost tou svojí společností komunikovat. A to si myslím, že je ten problém. A jako by to mně přijde, že je to, co mě na těch lidech, který jinak samozřejmě uznávám, jsou to skvělí a odvážní lidé, takže to je to, co mě mrzí a to, co vidím jako tu chybu. Tak já moc děkuju. Dostali jsme se na stopáž průměrného fotbalového zápasu. Občas to mělo i ty parametry, což je hrozně cenné v akademickém prostředí. Já bych ještě před závěrem, abychom nekončili takhle, aby jsme neodcházeli v totální depresi. Pánové, zkuste trošku korigovat dámu a říct na závěr něco optimistického, jestli to tedy historik dokáže. Tak, já mám začít, jo. No nedám, víte, problém té debaty trochu je, že se nám z toho vytratili ty české země, že my tu sklonujeme Čínu, my tu sklonujeme Rusko, ale trošku já myslím, že opravdu to je ten problém, tak kde je to české sebevědomí, jo? Když pořád se bavíme, já to chápu pod tím vlivem toho dneška, že jo, částečně má mobilizace, je to, co vlastně generace nezažili, že vlastně nikdo není z nás, kdo by pamatoval, jo, co to je částečná nebo úplná mobilizace. Nicméně, já se vracím k té základní tezi, prostě neptejme se na to, jak nás vnímá Evropa. Prostě Evropa nás historicky vnímala, aby jsme si tady rozuměli tu Naríne, tu Nalaby, tu Zaríne, ale prostě to je jedna, co nás vnímá, jak my sdílíme hodnoty evropské nakonec a prostě tvářme se jako sebevědomý člen prostě Evropy. No a doufejme, že to, co se děje v tom okolí, že prostě když vytrváme, když se podaří udržet ten konsenzus na základních evropských hodnotách, no tak, že v nějaké té delé době perspektivě prostě ti, kteří prostě
nemají myšlení 21. století a používají politické prostředky prostě minulého nebo dokonce před minulého století, že prostě v té perspektivě nemohou uspět. Jo? Takže já bych nebyl, prostě situace je vážná, jo? Ale prostě netrapme se tím, jo? Snažme se hledat odpovědi a víme, kam patříme. Tak fajn, pokud položíme rovnítko mezi burcující a jsme tam patřili, jo? Mezi burcující a optimistickým, tak to splňovalo parametr optimismu. Zkuste produktovat něco. No, tak tomu je zase není mnoho co dodat. Já jsem po Prahově se snažil být optimistický, mimo jiné poukazováním na to, že nejsme nějaká zvláštnost v Evropě, že ty naopak to naše sebespochybňování a sebekritika, myslím, nám právě pomáhá se nějakým způsobem kultivovat a rozumět si, možná, že i z hlediska toho mezi Východem a Západem, právě protože nejsme na té úplné periferii, tak to necítíme až tak silně, jako třeba Poláci, který, myslím si, tyhle otázky nekladou. Oni ale opravdu na té hranici jsou a tam ta identita je jako součástí toho těch obranných mechanismů a tak dále. My si to jako víc můžeme dovolit, se tomu porád pitovat a furt se ptát. Ale já si myslím, že dějiny, nevím, jestli nás teda jednoznačně poučí směrem k optimismu, ale to víte, no, já nejsem vojenský odborník, když člověk čte analýzy těch expertů vojenských, tak podle některých už Rusko tu válku prohrálo tolikrát, že vlastně se člověk musí divit, co tam ještě dělají, ale to jsou jenom přání, která jako bohužel nejsou tak snadno splnitelná. No, tak já bych asi zůstal u toho, co říká pan kolega, situace je vážná, nikoli však zoufalá a myslím, že pořád je to něco, co se, aniž bychom hledali nějaký úplně nový metody a úplně nový nástroje, ale abychom se snažili kultivovat a využívat těch nástrojů, který máme, to znamená naše členství v těch mezinárodních organizacích, o kterých jsme mluvili, ne úplně dokonalá, ale přece jenom demokracie a nějaká schopnost mezi sebou debatovat a jako respektovat odlišné názory, takže pořád ještě jako bych tady nějaké docela víc než 50% šanci do budoucna viděl. Dobře, já moc děkuju a protože nejsem vědec a můžu si to dovolit, tak skončím opravdu optimisticky citátem z filmu Báječný hotel Marigold. Máte pocit, že to nedopadá dobře? Tak to ještě není konec. Takže já moc děkuju za skvělou debatu našim panelistům, paní Daniele Kolenovské. Děkuji. Panu doktoru Oldřichu Tůmovi. A panu docentu Václavu Držkovi. Tak díky za pozornost, byli jste fajn publikum, mějte se hezký večer.